všem řízko nepřijede a nebude tady spát. Ať jste se... pravdy! To je? Ať jste pravdy! A já poslouchám něco, když si půjde. Jste se něco rádi rančovali? Když tak se to věříte s Ondřejem. Ne, mrzí nás to, ale není to naše vina. A pokud já tady závisle na tom, jestli tady Ondřej nebo ne. A u nějak někde slipí za rozdej teda nekohledy, vole. A budeme vracet, ale... My jsme poprosili, aby s náma ještě teda někdo jel. A protože jsme kdysi tu partičku začínali na Slovensku, kde se nám to líbilo a pak nás napadlo, aby to vzniklo v Čechách, tak jsme pozvali jednoho ze zakladatelů slovenské. slovenské partičky. Je to Maďar, který se pokouší mluvit česky. Je to prostě jeden z těch zakladatelů, Roman Pomajbo. Člověka, který, takhle, Ondřej Sokol nemohl, proto nepřijel. Zanovedl se na to normálně sral. No, tak to. A teď tady máme normálně ne. Jednoho člověka, to nevím, komu uděláme radost. Mají si tady nějaký kutěl, zahrádka. Nejmůže to. Nebo nějaký bylovník Petlahový. Musíš uškají, může vědět. Nebo nějaký žurník. Své sestry. Ano, ano, ano. A my ho pánové, dali mu dobrý. Míša Prajková? Míša. Míšo? 16 letá. Je tady? Ježiš. Míšo, ne, tady jsi. Míšo, jsi tady? Ano. Jo. Nemáš ruča. Mě to je takový jenom, jestli tady máš ty rodiče, tak jsi tohle zapomněl si zůjde občanku, tak jsem ti jenom tady. No to super, Míšo. Takhle to začíná, že si tady máte se na té osobě zeptat? Vy jste 16 letá Míša Prejková, jo? Co? To je konci, jo? Míšo, nechtěj vidět, jak vypadají holky v 16 letech. Ty... To je strašně, o tom mě slyšíme. Tak já bych se všichni zeptat. Já vůbec nevím, co říkám, co se děje. Já jsem s tou úplně v šoku. Potřeba! Dobrý, no promiň, no. Já můžu prostě. Chápeš? Co poznat? Šel vrátit občanku. Chtěl jsem vrátit občanku, kterou tady ztratila Míša Prejková, který je 16 a přihlásila se u ní paní, který je 3x 16. Bohu si jí prozradili. Zasmála se, až se jí k ní třeba. Tak já bych vám chtěl ještě představit jednoho, protože Roman Pomajbo není jediný Maďar slovenského nebo slovanského původu, který tady sedí. Je tady ještě jedna velká slovenská hvězda. Je to člověk, který je opravdu na Slovensku velmi obdivovaný. Je to miláček všech slovenských. A když je? Bohužel tady už docela dlouho stojí. Jmenuje se Marián Čurda. Ale tak to je stále. Jenom to si už povídám. Jo,
Takhle jede ta ono se to neví. My prostě takhle jezdíme a říkáme si, co se nám přes den přihodilo. Tohle to jsou naši příbuzní. To vy tam takhle nemáte. My se nepoznáme navzájem s těmi divákmi tak osobně. No to já s Míšou normálně běžím. No, dobře, tak abychom udělali Romanovi radost, tak si dneska zahrajeme nějaké hry. Partička je čistě improvizační představení, co budeme hrát, nikdo neví. Vy to nevíte, my to v podstatě nevíme, jenom to možná někdo řídí. Já to znamená. Já ví. Jedna hra bude tutově, fajn, dobrý. Já bych ale začal takovou zahřívací hru, která se jmenuje Dokončovaný verš. Znáte tuto hru, v čem spočívá? Začne Roman Pomajbo, je to v podstatě básnička, hodí nějaký verš, Igor navazuje tím, že to dělá tak, aby se to rýmovalo, a zase hodí loptičku, tak to hovoríte, Michalovi a Michal jde dál. Teď jde o to, o čem by to literární v podstatě dílo, které bude samozřejmě prezentováno verbálně, o čem by mělo být? Řekněte si vy téma. Víno? Ano, víno, dobře, co s tím vínem budeme dělat? Co, ty vole, asi vole. Ty vole. Udělám z něj sochu, ty vole. Tady spíš jde o to, že bychom potřebovali politický námět, a ne předměty. Víš, jako třeba jako... Ano, proto jsem se ptal, co s ním budeme dělat, aby byl nějaký námět, ne? Třeba sochu? Já jsem nemyslel z toho vína něco vyrobit. Ale to, no to je... Ty vole! Já vyrobím ze všeho všechno, ne? Dobře, tak... Že to víš, že to je jakoby třeba oslava vína. Víš, že to je... Že ne, co s tím vínem uděláme, protože když oni řeknou, dovezete si ho do Prahy, tak co s tím pak jako budeme dělat? Vy tam vždycky dávejte jako jo, dobře. Na mě ne. Myslím, že dávají to víno, aby byla ta oslava vína. Mě mají ty rádi. Já to rozumím, ano. Mě dají normální víno, který vínou oni, ne to, co si myslíš ty. Dobře, tak jo, tak víno je jenom jako leitmotiv, úplný základ. Oslava vína, to si řekne hezky. Oslava vína, kde třeba tady? Ve sklepě, dobře. Oslava vína ve sklepě, na Břeclavsku, v Břeclavě. To už je jedno. To už je jedno. My budeme dělat másle, když nám dáš cirk mantinely toho. On to přece nezrýmuje, že jde někdo do sklepa a našel tam víno. Dobře. Ale zrýmuje něco jiný a nezrýmuje nikdy nic. Tak jestli si myslím, že... Uspěch se to veršuje posledním písmenem. Písmenem? Dobře, tak jo. Dokončovaný verš, oslava vína. Někdo konečně hrať. Že to jedni řeknou, kdo starý fakt na posled. Jedného dňa. Tak to bude slovenské, ty vole. Som sa zobudil a dostal som obrovskou chuť na niečo. Poslouchej, my děláme básně. Já to budu napřed dokončit. Jedno dne jsem se probudil a už mají to. Bude to lepší, děkuji. Ono se těžko pak vybírá, takový jsem to vývoval, když mi řekneš 300. Jedného dňa som spanul. Dobrý den, volám se Pavol. A teď vám něco řeknu hezky. Samozřejmě jak jinak než česky. Má vrema kaníkul katal si. Takhle nejvíce smě jako Grimu 11. A tohle se jdu, pojedu na sánkách. A pak dostal jsem lahev vína. Je mi to jedno, či je čierna, či blondýna. Ale hlavně... Můžu pokud... Ano? Ale hlavně, že tam bola. Čel jsem na ní... Jak to říct z dola? Byla holá.
Nejdřív jsem mi ale sundal bundu. Vyzažili jsme v žundu, já objednal ještě jednu žundu. Až potom ukázala. Jako si nechtěl ty mantinely, já už to můžu. Tak to byla hra dokončená.